Ahoj, mente. Ahoj, zabijáku beranu. Ne. Tvoje spalšovaný vyšetřování. Ty si myslíš, že jsem si toho nevšiml? Dodge Police a gamer v závorce Dodge? Ty si to necháš vyšetřit vlastní policií? Že se nestydíš? Tak to funguje v tomhle státu, že si necháš vše vyřešit vlastní policií. Tady nejseš v České republice, tady seš v Minecraftové republice. Já se čekal, že řekneš, že seš v Minecraftu. Vítejte, každopádně, nebudeme se dneska hádat, že jo, samozřejmě o těchto věcech. Ale kdybyste chtěli, abychom se hádali, tak můžete dát like, my se pak budeme hádat o tom, kdo zabil Berana kdo za to může, ale je to jasný, ale to je jedno. Můžete dát like, hlavně pokud chcete pokračování této úžasné mapy, která se jmenuje Variety. Prostě máme na výběr z různých částí mapy, kde každá barva je něco jiného. Tady modrá pusle, dropper, tady dropper, otázky, trivia, escape, bojový, parkour, jenom dneska nedávajme maze. A hledání tlačítek, to bude skvělý. Ok, pojďme nedávat bludiště, já fakt nemám rád bludiště. Dobře, tak vybereme cokoliv jiného, vlastně. Tahle mapa mi hrozně aspoň jako trošičku připomíná legendární mapu, kterou určitě všichni znáte, a to Diversity, kterou jsme prostě milovali. A dokonce se to tady píše, že to je inspirováno Diversity, tyjo, to jsem se ani nevšiml. Aha, tak to je nice. Tyjo, tak to je super. No a vlastně tady budeme taky získávat a sbírat nějak ten monument nebo něco takového. Mm-hmm. OK, jak si teďka vybereme, co chceme hrát? Jo, takhle, musíme jít k monumentu teďka. Ono to ani jinak nejde. Yes. OK, sbíráme postele. Ty krásu. Asi jo. Hmm. Možná vlastně, když to obarvíme na tu barvu, tak se to tím jako splní. A ty máš v ruce nějakou vlnu, jsem koukal. Ano, mám tutorial trofy. Yes, tak to tam dej. Tak. Jo, takže jo, za mnou. Jasně. Jo, jasně, ono to stejný, vybuchlo. Stejný jako v Diversity. Ano, hodně podobný. Ty jo, tak to je dobrý. Hej. Tak to je dobrý. Otázka je, seš připraven, mente? Já jsem připravený. Dobře. Čím začneme? Nechám tě vybrat. Tady. The end. Ano, začneme koncem. Taky bych začal koncem. Třeba tam je nějaký hodně speciální level, ale budeme si muset bohužel počkat. Tak co začít třeba hledáním tlačítka? Mhm. To zní moc krásně. OK. Tím pádem. Yeah. Cože jsi to říkal? Jo, a tady jsou ještě sublevely. Jo, tak tady máš vlastně první level asi. Jo, tady máš první level. A psalo se tam simple, jo, takže uvidíme, co je simple. Jo, nenašel jsem to. Fakt? Ano, byla tady cedulka Do Not Enter, tak jsem vešel. A tady je to tlačítko. Wow. Ano, to bylo opravdu jednoduché. Tak tady máme první, ano. Ok, tak jdeme třeba sem, do žlutý. No, uvidíme, takže tohle bude pravděpodobně asi střední obtížnost. Ok. Tady je blbý, že to s tou nový tlačítko hrozně krásně schováš tom, no. Dle mého to je pointa. Taková jako hlavní. Nebude to takhle někde jako uvnitř? Taky to může být, že jo, z boku nějaký budovy. Kámo, počkej. Pojď se podívat sem. Ano. No přesně to mě napadlo, jestli to nebude někde takhle. Jo, já ho tam ale nevidím. Že by tam bylo, víš? Nebo ty jo? Ne, taky ne právě. Hmm. Jo? A? Jo? Je? Ne, to je dirt. Sakra, já myslím, že to je dřevěný tlačítko. Už jsem byl takovej nadšenej z toho a nic. Gamere. Fakt, kde? Jsi si jistý? Ano. Vážně, však tam tudy jsem chodil a nikdy jsem si toho nevšiml. Takže kamaráde, 2-0. Pekařství. Kámo, ježiš, dal bych si tyjo, koláček takhle. Jo, nedávno jsem měl jeden úplně skvělý, já vám sem dám, když tak, fotečku. Doufám, že se vám líbil. Byl úžasný. Mátový kámo cheesecake, mátový slimetkou. Úplně nádherný ten dort byl.
zelenej takovej. Okej. Okay. Tak jenom jsem ti to chtěl říct a ukázat to vám i lidi. A tady je tlačítko. Kde? Tady jsem ho našel, že může být položeno na crafting table. No yes. To po? Kámo, 300 IQ. Ne, tady budeme muset asi hledat jako nějaký jiný, že tady, nebo... Jo, chceš radu, tlačítko není... Ne, já jsem domlem, je. Ty zmáčknul to, co bylo na zemi? Ano. Tady to záleží na tom, jaký budeme mít štěstí, že jo, protože můžeme až úplně to poslední zmáčknout správně, že jo, anebo budeme mít štěstí a... Jo, okej, okay. Nápovědy. Nerada vám nápovědy, ale ano. To tlačítko je položený na bloku, který je ze dvou slov. Ty jo. Tak to může být oréčko, že jo? Protože tam máš or. Může to být jakýkoliv sklo. No a ještě taky vlny, všechny. A kleje a... Je vlastně tak půlka tlačítek, tak to nám moc nepomohl ve své podstatě, no. Protože tady máš fakt ty kleje všechny. Já je promačkám ty kleje, co jsou tady. Ano, našel jsi nápovědu. Jo, prostě to tlačítko je na bloku, který se může vycraftit, ale můžeš ho i najít vygenerovaný. Tak může to být i nahoře, že jo, ten redstone, to máš třeba v těch dungeonech. Yes, kámo. Už to tady promačkávám. Ale dle mého to tady v té řádce nebude. Ach jo, to nemůžu. Yes. Máme to? Víš, co jsi zmáčknul? Jo, brick. Ten nether brick. Jo, tak jo, tak jo. Nether brick. Okej. Okej. Tak tohle je simple. No, nějak jsme to zvládli, dámy a pánové, tak... Tohle by mělo být jednoduchý, ne? To bude, je to tam, viď? Tam je páčka. No. To nefunguje? A? Hotovo. Yes. Jo, bylo to za Iron Barama. Nice. Challenge, tak to si necháme jako na ten jeden z posledních. Tam, okay, tam nepůjde. Tam nepůjde. Ok, hard. Tohle bude zajímavý. To je obrovský tady. Jako fakt? Kamaráde. Vítej poutníku. Vítej v mém království. Předpokládám, že hledáš slavný skrytý tlačítko. Říkám to správně. A já? Ano. Dobře, tak ti přeju hodně štěstí. No, tak to znám teda pomoh. Ten nám jenom popřál prostě, ať to zvládnem. A tím to končí. Mhm. Kámo, kdyby na tom seděl třeba? To bylo hustý. Nemůžeme nějak vypakovat ven? Ale vypadá to, že asi ne. A nebo tady za těma bednama, víš, nějak jako skovaný. Že by ses tam mohl jako tajně prokliknout. A nebo ještě, zda to náhodou nebude za tím koldronem skovaný někde. Ha. Jo, ne? Jo, kámo. Kámo, já jsem master tady. Tady můžeš se ho zmáčknout zatím. Ne. Kámo, mě to úplně dole napadlo, jsem si říkal, hezky. Že by to mohlo být zatím banerem. A pak, že je kalhoty, který si vytáhne ty už po bradavky nepomáhají. Dobrá práce. Hlavně díky kalhotám. Tak a vlastně ono to je možná podle barev. Jo, ne, to není podle barev obtížnost. Tak uvidíme tady. Easy. Jo, tak easy. Jo. Tak jo, uvidíme. 10 vteřin tomu dávám. Tak 10 vteřin. A mám ho. 10, máš? Tady. Push it. Mně to nejde. Jaha. Yes. Dobrý, máme ho. To bylo easy, skoro 10 vteřin. Ano. No a teďka hard. No, takže koukej se na všech jakoby kamenech kolem dokola. 12 seconds later. Tohle budeme zase dělat hrozně dlouho. Mám ho! Nice! Tak tohle jsme možná fakt dali za nějakých třeba tak jako 15 vteřin. No jako jo, no, to bylo. No a tady challenge, to pro nás s Mentem samozřejmě žádný challenge ani nebude. Ne, absolutně ne. Vůbec. Pro nás tady ta mapa, jak přesní dávka. Normálně každý den si jí dám k snídani, třikrát. Yes.
Tady bude zase nějaká vypečená věc, protože challenge, kámo. To je... Si vem banner, jo? Za bannerem skovaný, ale... Co má pak znamená challenge? To jako, kde to bude skovaný, chápeš? To už je fakt jako... Kamaráde? Máš? No asi ne, ale našel jsem tajnou místnost. Čau. Jako vážně jsem našel tajnou místnost, ale nej to tady. Líbilo se mi tvoje nadšení z toho. Tak sorry, ale našel jsem tajnou místnost, tak jsem čekal, že to bude. Jo, jo. A pak to bude takový, že po půl hodině nám to napíše, že... Jo, tak žádný tlačítko tady nebylo, splnil si tenhle level. To by bylo hrozně cool. Já si myslím, že jsem na správný stopě teď. Je takhle, prohledáváš stromy, jo? Kámo, hrozný fokus dávám, tyjo, ale fakt nemůžu nic najít. Taky ne. One hour later. Mente, vím, kde tady je u mě. Kde? Nechám tě to najít. Je tady, jak stojím já, tak v okolí 10 bloků. Tady? Tady. Kámo. Ano. Kámo. Ale, víš, co to ne. Znamená? Máme vlnu! Jo! Nice! No tak kde to vybouchne? Ne. Tady. Yes. Tak to ne! Tyjo, bylo to super, co? Hledá jedna čítka. To bylo hodně hustý. Aha. Takže teď vyberu já, jo? OK. Dropper. Nice, na to nice, se těší taková odreagovačka, co si myslím, že to bude, doufám. Jo. Spadl jsem tam dobře, ale jo. Vím, to ještě nebyl ani první level. Jo, jasně, to je teprve do lobby. Uvidíme. Racer, aha, to je v obráceně. Aha, to je, jo, takhle. Jo, a tam budeme mít omezený, no jasně, no omezený jasně. Stoupací čas. Yes. OK. Ne, a to musíš dát hnedka na poprvý, kámo, celý. OK, tak to je hustý. Ale já jdu jakoby hned na začátku, jdu ke stěně, to mi celkem pomůže. Hop. Pojďme zkusit tady, to je zelený, to bude jednoduchý, yes, easy. A to, co? Já to nechápu, proč, ty jo, možná je... musíš skočit do správního a my nevíme ano. Ještě, který to je, takže ty dva ano. Vlevo to nejsou prostě. Ano. Jo, tak je to tady ten. Ano. Jo, a ty potom musíš hádat dál, kámo. Ne, jako fakt? Jako fakt. Nahoře vpravo je to, skáčeš do tady toho, ale nahoru doprava ne. Pak musíš dolů doleva asi. Jo, asi dolů doleva. Yes. Dolů doleva a pak... Kámo, kdo tohle vymyslel? Já jsem čekal, jak ta mapa bude jednoduchá. Ale... Kámo, skoro jsem to dal, jsou to prostě... Jo, tam ty jsou dvě ty za dva. Sebou. Mhm. Nice, mám to. Fakt? Easy. Tak to splníš? Easy, yes, ano. Yes, krása. Krása, skoro jsem to taky doskákal, ale je dobrý, že tady stačí, když to doskáče jenom jeden z nás, že přesně. Ty dáš půlku levelů, já dám půlku levelů. A... Lapis mine, easy. Jo, aha, tam, tady je voda vlevo. To není skoro vidět. Kámo, tak tohle? Jo, tady jsou 4, tady jsou takhle 3 a tady jsou 2. Mhm. Tak tohle je hodně zákeřný. Ale, hele, tady je bedna. Hele, emeraldy. Nezabije mě to. Oh yes. A já jsem našel blok vody. Tady. Já bych potřeboval, aby se mi doplnili životy. A já si to pomalinku přeparkuruju, ale myslím si, že tak to asi fungovat nebude. Ajaj. Já vím kudy. Hele, když skočíš sem do rohu. Yes! Skoro jsem to dal. Yes! Dal jsi to? Tu. Ano. Mhm. Ale počkám to na tebe, abys to mohl dát taky, Gabre. No jasný, tak já mám času dost. Yes, teď co dal? No, ale umřel jsem. no,
to byl nějaký bug, Imre, to byl nějaký bug. Tak pojďme na modrý tady to. Třeba. OK. Mediocre. Jo. Tady máme tlačítka, jo, to je reset. Hele, tudy se jde dolů. Okay. OK. Jo, tamhle je voda. To není tak okay. Těžký. To není voda, to je sklo. To je past. No, jsem dole. To bylo těžký, stačí skočit do lávy. Au, au, au. Počkej, jako fakt? Jo, já jsem skočil do lávy. A dal jsem to. Když ti láva taky zbrzdí, že jo? Jako jo, no. O ne. Mhm, pavučiny. Jsem vždycky měl rád. Jo, tady to. Dole vlevo je jedna. Jako jedna, že tam není jich jako hodně, že... Jedna prostě. Yes! Fakt? Jo, kecáš. Jo, kamaráde. Kamaráde. Čeku, jo? Tyjo, viděl jsi mě? Complete. Yes. Jak jsem to zandal. Viděl jsi mě? Kámo, hele, víš co? Já ti nechám ty červený. Ty prostě budou na tobě. Ale tak tady si dáme hard, ne? To můžeme oba dva spolu zvládnout. Hard. To bude určitě banalitka tady to. Mhm. Do strongholdu máš spadnout, dle mého, ten je tam vzadu. Myslíš? Kam, proč to ukazuje ten pošánej text? Jo, do strongholdu musíš spadnout. No a tam nedoskočím. Doskočíš se nám teďka dopad. Já jsem tam. Nice. Já jsem tam. Já jsem tam. Počkej, co je? Jak to, že už tam jsem tak 20krát? Kamo, já chci pryč z toho. Pomoc. Tak ty tam musíš letět asi někam dál, že jo? Ty pak se možná musíš někam, nebo kolikrát musíš propadnout přes ten stronghold? Mně přijde, že tam jsi jako ve smyčce. Nemáš vzít to vejce? Třeba na něj ťuknout? Kde je vejce? Tam je dole? No. Tam je, že jo, na tom, nebo něco. Jo, teďka jsem umřel na něm. Takový tričky tady děláme, kámo. A teďka jsem na něm zase umřel. A tady je pak... Jo, tam jsou vlevo pavučiny totiž dvě, mente. Kde? Když padáš po druhý, tak doleva. Tam jsou dvě pavučiny. Jakože kde? Tady v tom světě? Ne, proskočíš portálem a pak vlastně tady doleva a jsou tam dvě pavučiny. Pane bože, to je jednoduchý, no jasně. Tam musíš tou jinou dírou, vlevo prostě. Vlevo vedle toho jsou dvě pavučiny. A to je tak frustrující. Kamaráde, tenhle level nechám tobě prostě. Já vím, jak se to musí udělat. Dle mého musím ještě víc doleva. Počkej. Jo, mám to! Nice. Mám to. Kliknu na vejce a nedělá to nic. Tak pojď, jdi na ten pressure plate. Jo! A máme další level. Alright. Yes. Konečně se taky splnil. Tak vyber. Cats and dogs. Simple. Kočky a psy. OK, tak to bylo hodně simple. Kámo, to jsme dali úplně krásně. To jako... To se ani nebavíme prostě tady. Ano, ano. To tady dalšího. Target practice. Simple. Možná tím jsme měli začít vším tady tím. A pak ty pravy. Dobře. Dobře. Jo, okay. A pak tady... OK, chápu. Dobře, to už jsme měli, takže nás teď čeká to, co jsme začali jako první. No ještě dva, ne? Riser a Free by Free. Mhm. Jo, to budeme proskakovat. Jo. To jsou prostě 3x3, ale to nebude tak hrozný, si myslím. Tyjo, skoro. Ale myslím si, že na to jdu dobře. Ne, tak teďka se na to vůbec nešel dobře. Já na to prostě... To je hrozné. Kámo! Začíná se to chytat lehký nervíky, jakože je hodně lehký, ale zatím to asi jako... Ne, kámo, nevím, jestli to chci hrát, tyjo, to je těžký. Dal jsi to? To vypadalo jako, že jsi to dal, škoda. No, to je fakt těžký. Teď už jsem to skoro měl. Zase skoro? Ne. Tyjo, tak teďka byl lák, já jsem se tam dostal.
A zase. Jo, kámo, kámo, jsem tam, jsem tam, jsem tam. Nice. Jsem tam, sice se to seklo a můžu dát respawn na tom pressure plate. Počkej, co? Ty jsi tam byl, ne? Byl, no, ale v lagu. Ne. Jo, jo, dali jsme to. Cože? To já ti věřím, že to zvládneš, já už to nezvládám psychicky, abych. Ale já, ne, kámo, já nebudu dělat to s tím výskokem nahoru. To ti říkám, že za sebou podlahu, kámo, já to dám tohle, to je primitivní úplně. Ale prostě budu král dropru, jakože sorry, kámo, ale... To jestli to dáš, tak... Tak budeš fakt dobrý, no. Po třetí jsem se zabil o podlahu. Po čtvrtý jsem se zabil o podlahu. To znamená, že už jsi na tom dobře. Ne, ne. Že to dáváš. Já ne. Kam já to neumím, tyjo. Rozbil jsem již. Mi vyskočilo to tlačítko. A my, pánové, my to tady zkušíme možná půl hodinu už. Tady to kolo. Dneska to asi takhle ukončíme zatím. A příště musíme hitnout ty dvě kola a to bude znamenat, že budeme mít další barvu vlny a myslím si, že to bude limetková zelená. Ano. Ano, limetková zelená je super. A jo, pokud nás chcete podpořit, tak můžete dát like, pokud jste ho náhodou ještě nedali, stejně tak se můžete přihlásit k odběru. Kanál Menta máte dole v popisku a já se s vámi loučím, mějte se hezky, ahoj! Mějte se, čau!